Děkuji vám za pozvání organizátorům. Je to pro mě velká čest, že na půdě levicového sdružení mohu zase také po dlouhé době vystoupit. Nejdřív se vám představím, ale také, protože jste viděli, z čeho vycházím, tak aspoň přiznám barvu, abych to studuju. Zabývám se problematikou dějin Sovětského svazu z Ruska ve 20. století. Zabýval jsem se také problematikou ideových myšlenkových proudů v Rusku, Sovětském svazu, včetně ruské emigrace. A potom samozřejmě problematikou česko-slovensko-sovětských a česko-ruských vztahů. Podotýkám jenom, když jenom aspoň na okraj bych připomněl, že existuje nějaké studium dějin Ruska a dějin Sovětského svazu v této zemi, tak ten náš počet by se dal dnes spočítat na prstech ruky. Což je, jak si podle mě, neodpustitelná chyba, protože i to Rusko hraje, hrálo a bude hrát velkou roli v dějinách. A naše neznalosti se nám strašně můžou vymstít. Když bych potom hovořil, se postupně blížil k tomu tématu, tak bych chtěl k němu přistoupit z pohledu toho, že už delší dobu zpracovávám publikaci, ale stále ji nemám hotovou, nazvanou Historiografie Ruska k dějinám Ruska Sovětského svazu v letech 1945. Právě proto, že to téma, co vlastně, od jaký režim v Sovětském svazu byl v těch 20. letech, 30. letech, aniž bych byl dnes schopen zde podat něco, jak tomu se říká, hloubková analýza, to spíš budou poznámky a nebo taky pokus o základní teze, tak bych chtěl připomenout, že když se podívám na toho pohledu z té historiografie, neboli reflexe budování prvního státu na světě, který si dostal do svého vínka, do svých ústav, název socialistický, byla velice různorodá, pochopitelně, a velice rozporná. Mezi ní vynikli jednak, řekl bych, ti první, kteří byli přímo u zrodu, neboli bolševici, komunisté, pracovníci, potom kominterny, ale o nic méně je dobré je znát je reflexy tehdejších novinářů, působících pozorovatelů, kteří v tehdejším sovětském Rusku působili, ať byli pravicovi, anebo levicoví, počínaje Johnem Reedem, který je také dnes celku dosti neoprávněně zapomenut. Samozřejmě ale také lidé, kteří se zabývali problematikou byli činní socialistické hnutí a kteří měli ještě to štěstí, ale také smůlu, že mohli zaregistrovat pouze červánky sovětské vlády se svojí kritikou jako Rosa Luxemburg, ale také neúprostný kritik toho sovětského autoritárního systému a stalinismu Kautsky, se kterým se Lenin snažil celý tvrdě vypořádat. Ale abychom nezapomněli také na velice početné řady ruské emigrace, když velká část jednoduše bolševiky jaksi hodlala s nimi jaksi udělat velice krátký proces prostřednictví intervence, ale na druhé straně jedna malá skupina v rámci ruské emigrace, která byla velice intelektuálně jaksi silná, ne počtem, ale znalostmi, a mám na mysli myšlení ruských eurazejců, které vzniklo v Praze, a jehož hlavní představitelé se snažili vidět celý ten rok ruských revolucí jako cestu k tomu, k sebezpytování, kam vlastně Rusko jde od doby Petra Velikého. Také velice neznámá kapitola reflexe ruské revoluce a socialistického státu. No a samozřejmě také já se divím, že vlastně všechny prameny jsou k dispozici, ale také nikdo o tom moc nevíše, nemluvím reflexe sociálně demokratických představitelů, ať je to v Německu, protože Německo bylo zemí, ve které Lenin vkládal své ty největší naděje v socialistickou světovou revoluci, ty se nesplnily,
ale Německo, ve kterém byly také celá řada, i kromě Kautského, dalších kritických, byť objektivních pozorovatelů toho, co v Sovětském vazu děje. A pak v tom posledním výčtu představitelé diplomatických misí či jiných misí, které v Sovětském Rusku působily, a literatura o nich také není příliš známá. A zde bych jenom připomenul, že rozhodně se mezi nimi ztrácí představitelé nejdříve mise Červeného kříže československé, která později se stala první obchodní misí, a načež po té první smlouvě v roce 1922 zastupitelstvem Republiky Československé v Sovětském Rusku. Jejich výkony, které podávali ve svých zprávách, včetně významného analytika Josefa Schroma, ale i majora Skály, jsou dodnes zakutány v archivních dokumentech zaminy a málo se o nich ví, takže já bych potom některé z nich ocitoval. Ono potom to nakonec není vůbec tak, že by to byly osoby, které byly Sovětskému svazu nenakloněny nebo kritické, ale oni jako dobří znalci ruské problematiky, včetně Václava Gerzy a jeho bratra Josefa Gerzy, to Rusko znali do morku kostí. A myslím si, že proto bude dobré si potom některé jejich myšlenky připomenout, i včetně takové myšlenky jako generála Brusilova. Významné osobnosti ruské armády, který zůstal na straně Rudých a který za ně také bojoval a který pak umírá v roce 1926. O všem tom všem samozřejmě dnes mluvit nechci. Já chci jenom připomenout, že otázka interpretace ruských revolucí, jejich významu a toho, co se v sovětském Rusku rozvíjelo a otvíralo, je otázka velice široké a velice potřebné diskuze, právě proto, že vznikly takové publikace, jako je například Černá kniha komunismu, jako i celé další prací, které já nebudu nazývat pamflety, ale prací, které se snaží zjistit nebezpečí komunismu tím, že jednou se sečtou všechny myslitelné i nemyslitelné mrtvé a z toho potom vytváří nějaké doklady a opentlí to nějakou jakousi ideologii. Jsme na začátku 21. století, tak myslím si, že už je nejvyšší čas se podívat na 20. století i na ty sovětské dějiny okem trošku objektivním. Když jsem se tedy zamýšlel nad tím, po tomto expoze, čím vlastně začít, protože je zde kamarád, přítel Mila Ransdorf, já mu do jeho nového čtení Marxe samozřejmě zasahovat nebudu, protože on, jeho parketa je filozofie a filozofie dějin a tady spíš to je jeho místo. Já se budu snažit jako obyčejný historik vycházet z toho, podívat se, jaké byly ty skutečné první kroky a s čím se sovětská moc musela potýkat. Nechci mluvit dlouho, protože budu spíš pak také čekat na otázky a budu se snažit, to slibuji organizátorům, vám dodat nějaký materiál u celé linie, abyste měli jako nějaký text k dispozici. První, co mě samozřejmě napadlo, podívat se zpět ke klasiku. Já zde jenom připomenu, když se dívám z pohledu znalostí fondu Vladimír Iljič Lenin číslo 1 v RGASPI, neboli v moskevském archivu, ruský rasistický garsonální archiv sociologické historie v Moskvě, kde jsou fondy komunistické strany Sovětského svazu a VKSB a Ruské sociální demokracie, tak co v těch, z těch jeho, co se mi očima procházelo nejvíc a jeho úvahy, pak vidíme tam najednou pokusit se poučit z odkazového bohatství, dědictví myšlenkového Marxe, Engelse, ale i také vývoje dělnického hnutí v 19. století. A tady z toho potom vychází, když se tedy bych ocitoval Marxe, je-li něco nesporného, pak to, že naše strana a dělnická třída může přijít k moci jedině za demokratické republiky. To je, myslím, že velice zásadní teze, od které se potom odráží i Karel Kautský, i například Rovoza a Luxemburg. Komunismus je konečně pozitivním výrazem zrušeného soukromého vlastnictví, zprvu jako všeobecné soukromé vlastnictví. Teď, když jsem si díval na to, co je ve fondu 1 Lenin v přípravných jeho materiálech
k tomu práci, která se pak nazývá Stát a revoluce, tak vidím, že ona ta myšlenka diktatury proletariátu, která by měla zavést, jak si udržet moc po revoluci, v onom přechodném období, byla jedním z vážných momentů, na kterým Lenin přemýšlel. I s tou myšlenkou právě toho, že jednak byla vyzkoušena jako jedno výsledek zkušeností pařížské komuny, a ještě lépe potom zkušeností anebo názoru myšlenek Karla Marxe ještě z roku 1848, najdeme to v proklamaci Světové společnosti revolučních komunistů. Dalším holým spekulacím se Marx už vlastně nikdy oddával. Tady to je spíš věc filozofů, tady historik už těžko může se do toho více zahloubat. Ale potom podstatnější pro mě bylo, když jsem se díval na Stát a revoluce, kterou Lenin proč ji asi psal v létě 1917, v okamžiku toho svého azylu, exilu, kdy v průběhu několika týdnů velice rychle smontoval práci, která nebyla dokončena, publikována, nebyla celá ani, a nebyla ani nedokončil. Nebyl čas, byly zde praktické úkoly, a ze které potom vyvozoval, o co vlastně by mělo jít. Hovoří o tom, co vlastně by ta diktatura proletariátu měla být a o co jde v období, v tom, kdy se ten svět nachází socialistický, jak se deklaruje, mezi kapitalistickou a komunistickou společností. Jenže v okamžiku, kdy vzniká, kdy dochází k bolševické revoluci v Rusku jako třetí etapě ruské revoluce 1905, únor 1917 a potom říjen 1917, najednou jsou bolševici postaveni před prostor, ve kterém sice si vybojovali moc na malém území, ale ve kterém jim hrozily všechny možné nebezpečí a ve kterém se ocitají se obrovité sociální laboratoři, tak jak o ní hovoří Lenin ve své práci, ve svých setkáních s A.G. Wellsem. Lenin zde hovoří také o tom, jaký význam má pro Rusko uvědomělý dělník. V tom se, myslím, v příštích letech dokonale velice zklamal. On to použil jako sociologický termín, ale vycházel z toho, že právě ten uvědomělý dělník bude hrát významnou roli pro ty první etapy a bude, jaksi, jako ta vrstva, skupina bude hrát obrovitou roli v budování sovětského světa v sovětském Rusku. Jenže to budování základních prvků sovětského modelu socialismu pro mě nutné obrany předpokládalo vytvořit nejdřív vůbec nějaké reprezentativní a výkonné orgány státu, k ním nebyl precedens, s výhradou toho, že bolševici usilovali o co největší reprezentativní zastoupení lidu, to ty sověty vojáků, dělníků a rolníků, neboli nahoře s všesvazovým ústředním výkonným výborem. Ovšem už druhý se z sovětů, ustavil Sovnarkom, delegoval ústřednímu výboru Všesvazu komunistické strany bolševiků právo kontroly nad činností i složením sovětů. Ten, který Sovnarkom, který potom přijímá novou ústavu RSFSR, kde se o sovět komunistické straně přímo nehovoří. Ten Lenin si byl vědom, v jakém stavu je Rusko, že se jedná o zemi, která má, když potom vezmeme to celé bývalé ruské imperium, 70% negramotných, 90% obyvatelstva žije na venkově, země, která je má neskutečné příjmové a kulturní rozdíly, země, ve které se potýkají několikanásobné kultury, několik samozřejmě religiózních významných proudů, se snažil v těch prvních představách zabývat především už myšlenkami vybudování ekonomiky, která by, jaksi, kromě organizace státu, která by byla základem budování socialismu. Jenže v tom okamžiku, kdy se vytváří CIK, je zde ústřední výbor VKSB, vzniká celá řada dalších institucí, jako Rada práce a obrany a dalších, které, když jejich hlavní představitelé bolševiků, většinou jsou členy téměř každé té jedné z nich. Vzniká v této době vlastně potom hon z toho, že nikdo nestíhá nic a efekt je ten, že na ty systémové věci nakonec pochopitelně
nebyl čas. To byl podle mě jeden z vážných problémů prvních let vůbec ustavení sovětské moci a její organizace. V okamžiku, kdy zde stát, nebudu mluvit o tom, že o teorii odumírání státu, kdy stát v tomto přechodném období naopak měl hrát roli zásadní. Jestliže tedy byla v březnu 1918 přijata nová ústava, první ústava RSFSR, jejíž základy byly ustaveny ještě s pomocí SRU, to znamená v rámci nějaké diskuze a koalice, a která nominálně vkládala všechnu moc do rukou Sovětů, pak, jak upozorňuji, druhý se z Sovětů ustavil Sovnarkom a tomuto ústřednímu výboru delegoval právo činnosti nad činností i složením Sovětu. A v tomto okamžiku tedy začíná, když se přijímá dekret úprava postupu pro schvalování a vyhlašování zákonů a dává Sovnarkomu pravomoc vydávat zákony v formu dekretu, přičemž CIK měl právo tyto dekrety odsouhlasit nebo je zavrhnout, ale až se zpětnou platností, pak se ta sovětská moc dostává do tlaku toho, v čem bezprostředně je. Bezprostředně byla pod nebezpečím zahraniční intervence, nutností i potřebou obrany. V tomto okamžiku, kdy se tedy ústřední výkonný výbor a i sjezd Sovětu mění v pouhý konzultativní orgán a všechna moc se tedy postupně soustředuje ani ne do Radidových komisářů, jako postupně do ústředního výboru komunistické strany a do politběra, dochází k významnému momentu, já bych řekl smutnému, v dějinách Sovětského svazu a jeho režimu. Bolševici sice udělali v první období levým SRU několik ústupků, dostali několik hlavních funkcí Sovnarkomu, mimo jiné i krátkodobě předsednictví nově utvořené tajné policii, nazývané Čeka. V této době taky v listopadu souhlasili s požadavkem SRU svolat ústavodárné shromáždění, které, jak víme, bylo potom v lednu rozpuštěno. Z toho ekonomického pohledu ty představy byly velice různé. Já jenom bych zde předešel, když hovořil o 8. sjezdu VKSB zpravodaj československé diplomacie, major Skála, hovoří, cituji, ovšem to je 25. prosinec 1920, takže tady skáču, Leninova řeč je pacifická, mluví málo o mezinárodní situaci, dlouho však o vnitřní. Ukazuje na přechod od periody válek k míru. Vidí, že kapitál je dosud silnější komunismu. Možné tudíž a nutné nové naladění. Nutno upevnění a zřízení ekonomického života, jehož nejrychlejším prostředkem jsou koncese. Nutno však současně získat i bezpartijní masu pro Lnicko. Podotýkám, 30. prosince 1920 na druhém zasedání tohoto sjezdu vystupuje znovu a zpravodaj československé diplomacie hovoří, Leninova odpověď je obsažena ve větách, když hovoří o rok 1920, konec roku, poté, co došlo k válce s Polskem. Primo, jen krajní politická partie s tvrdou diktaturou může reálně utvořit a ubránit sovětskou moc. Sekundo, pojem třídního boje musí masově proniknout nejnižší a nejširší vrstvy, zejména v rolnictvu. Dále jsou zde potom zprávy o tom Kryžanovský velkolepý plán elektrizace a velkolepý plány přeměny národního hospodářství. To budování národního hospodářství sovětského státu ovšem budovalo z ničeho, a na začátku zde bylo znárodnění neboli vyvlastnění bez náhrady. Tady je to taková, řekl bych, v podstatě známá historie. Já bych jenom připomněl, ještě před znárodněním bank, dopravy, průmysl a zahraniční obchodu v listopadu 1917 koncem byla zavedena dělnická kontrola rabouči kontrolní inspekcia, kterou ale českoslovenští diplomatičtí představitelé později velice kritizují jako za organizaci, která nesmírným způsobem velice rychle
zbyrokratičtěla a hovoří o tom, jakým způsobem zde pronikají kariéristé. No, to převzení ekonomiky, to jednalo se o převzení toho, co z ekonomiky v Rusku zbývalo pod kontrolu. Jestliže ta občanská válka vzala Rusku zhruba 15 milionů mrtvých, a podotýkám, není to 15 milionů mrtvých započítatelných do černého komunismu, ano, to ty krutost této války byla oboustranná a jaksi ten obrovitá síla, která přišla i byla proti pomocí zahraniční intervence proti bolševickému Rusku, byla zcela pro sovětskou vládu zásadní. Výsledek byl ten tlak, že sovětské vedení muselo projít, jak si v té době přistoupilo k politice válečného komunismu, to znamená vlastně opět, kdy se jednalo především o mimoekonomické přinucení. Zde bych připomněl aspoň ty nejvýznamnější, připomněl tehdejší plamenné řeči, projevy, statě a publikace Nikolaje Bucharina. Se znárodněním bank, ovšem, aby byla ruská ekonomika vyléčena, bylo nutno odstranit závislost na zahraničním kapitálu. Proto také byl zahraniční kapitál postižen anulováním všech zahraničních půjček, které předrevoluční režim uzavřel. To bylo téma unizono, které pak se objevuje v jednáních sovětské diplomacie ve 20. letech, v jednáních konec konců i v Janovské konferenci 22 a později především s Francouzi. Znárodnění průmyslu ovšem opět také probíhá v několika etapách. A to zdůvodňování znárodnění bylo proto, že sabotáž podniků, tak jak to hovořil Lenin, a její neochotou podnikatelů nepodřídit se dělnické kontrole, ale i také jejich špatné finanční situace. Do 1. června 18 bylo znárodněno přes 500 velkých podniků, z toho více než 200 hudních strojnických závodů. Jenom podotýkám, že v této době výkon ruské ekonomiky, toho, co bylo na území kontrolovaném bolševiky, byl zhruba na úrovni 20%. Doprava byla prakticky úplně, veškerá úplně se rozpadla, celá infrastruktura, a takže mezi objev v společnosti, v ekonomice, tedy dole obyvatelstvo, se velice rychle rozvíjely metody naturálního hospodaření. Pro venkov bylo velice podstatné dekret o půdě. Dekretem o půdě z 8. listopadu 17 byla nacionalizována veškerá půda v Rusku a konfiskován pozemkový majetek statkářů, církve a carské rodiny. Bylo tak předáno přes 150 milionů hektarů půdy, zároveň se zemědělským inventářem. Právě poté, co byly zlikvidovány ovšem statkáři na venkově, se vyostřily konflikty mezi tzv. Kulaky a vesnickou chudinou. Bolševici to potom řešili cestou vytvoření výboru vesnické chudiny, to ty kamitěti běrnych. Zde byl ovšem jediný problém v tom, že ti, kteří uměli hospodařit na venkově, byli právě ti kulaci, ale ti kulaci nebyli statkáři, oni ty kulaci byli kulaci s nějakými několika málo hektary. Byli i mezi nimi počítáni například čeští kolonisté na jednotlivých územích ruského státu, kteří když v minulém 19. století přišli do Ruska, tak jejich první aktivitou bylo, že postavili zděné stáje pro svůj dobytek. No a tohle jaksi jsou momenty, které jsou těžko pochopitelné, těžko vysvětlitelné. A v okamžiku, kdy potom dochází ke kolektivizaci, samozřejmě tak i ti čeští kolonisté a tedy už sovětští občané jsou potom bráni jako za kulaky. Sovětské hospodářství, které potom, co bylo soustředováno, co bylo velká část znárodněna v okamžiku, kdy dochází na průběhu občanské války k úplnému rozvratu ekonomiky a kdy v Rusku opět se velice rychle rozvíjí inflace, o které se taky v učebnicích příliš moc nemluví, která vlastně šla až na úroveň hyperinflace, kdy výroba surového železa klesla v Rusku na 2%,
To znamená, že se v Rusku vyrábilo asi tolik železa jako za Petra I. A podotýkám, v té době Rusko nejvíce vyváželo železný šrot. To byl jeho hlavní exportní artikl, ale to je absolutní detail. Celkový počet dělnictva v roce 2021 dosáhl úrovně zhruba 35% roku 1913. Produktivita práce poklesla ve všech odvětvích národního hospodářství, plus rozvad dopravy, který znamenal, že výroba lokomotiv klesla na 10% a vagonů na 3% při válečné úrovně. Přeprava klesla zhruba na 20% roku 1913. Nedostatek koňského potahu, všechno, co s tím souviselo, znamenalo, že byl ochromen hospodářský život, nouze a hlad pak vyvolala nespokojenost, ale už také i první povstání, jako byl Tambov, jako byl Kronštadt, jako byla celá řada jiných povstání, která byla nesmírně krutě potlačena. A v tomto ohledu měli bolševici přece vidinu toho, že navíc ještě v roce 1920 na východě byla ona jednotka československých legií, které se přesunula na východ a které jejich vojáci ovšem zase neměli tak velikou potřebu bojovat proti Rusům a navíc bojovat po boku intervenčních armád anebo ruských bílých armád, jako byl armády Wrangela anebo Kolčata. Na rozdíl od lidí, kteří v čele těchto legionářských jednotek byli, a z nichž lidé jako Gajda a další, byli připravovány s těmito jednotkami provést neskutečná dobrodružství. Ten rozvrat vedl k tomu, že v Sovětském svazu se přistoupilo k NEPu, který podotýkám, že Lenin prosadil jen velice těžko a řekl bych jenom jako jeho neskutečný řečnický výkon vedl k tomu, že NEP, to znamená toho, že na venkově rolníci si mohli ponechávat významnou část toho, co sklidili a to pak realizovat na trhu a potom také v podstatě povolení soukromého hospodaří a podnikání na území Ruska, to vedlo k relativní stabilizaci. Když se podíváme do zpráv těch českých diplomatů ze Sovětského svazu začátkem 20. let, kdy hovoří o tom, jaké problémy spatřují v tom, v čem bolševismus chyboval a nebo v čem bolševismus uspěl. Hovoří, ocituji zde, na jedné straně bolševismus použil všech hybných sil, tedy i takových, jež vybírali z nízkých instinktů lidské povahy, jen aby byl z toho rozrušit formu soukromého vlastnictví dřívějšího Ruska. Bylo tedy rozpoutáno v ruské duši, nejen mužika ani brší dledníka, prostředí, které vyplnilo tak dokonale první negativní fázi komunistické revoluce a všech reálných škod s ní způsobených. Čeští diplomaté, hlavně z důraz pozorovatelé, kritizují, že ta soukromě hospodářská realita, mentalita sedláka, však byla natolik silná, že nakonec bolševické vedení muselo přistoupit k NEPu. Podotýkám, je to v období, které je pro sovětské Rusko velice rozporné. Já zde nechci uvádět všechny ty jednotlivé detaily, ale co z toho je podstatné. Tady ve shodě s těmi diplomaty nebo pozorovateli můžeme říct, že koncepce vybudování sovětského socialismu jako jedinou státní továrnu sovětských národohospodářů anebo v pozovkách zavedení Leninova poštovního systému do tovární výroby komunistického státu se vlastně bylo zde spatřováno jako postupnou centralizaci ruského sovětského národního hospodářství, které by bylo řízeno jednotným národohospodářským plánem, viz diskuze Preobraženského s Bukharinem, o kterých Milan Ranzhorst tolik psal
A přitom se to dá tak těžko číst, protože ta jeho kniha je natolik hutná, že by bylo potřeba ji spíš trošku víc rozčlenit, anebo si vždycky vzít jednu tu kapitolu, ve které ale Lenin, ale i Preobraženský spatřují v tom centralizovaném plánování, plánování jako plánování, ale ne to, co později Stalin koncem 20. let v tom novém období po té druhé revoluci zavádí jako centralizované plánování, kdy člověk se stává šroubečkem. Kdy je to vlastně, už to není ani indikativní plánování, je to nesmírně komplikovaná byrokratická mašina, která reglementuje všechno s využitím určitých prvků peněžního hospodaření, samozřejmě. Ale když se podíváme do zápisu z začátku 30. let, jakým způsobem jsou projednávány v politbyru a podle materiálu Asobich Papok, neboli těch důvěrných dokumentů, které dodnes vlastně nejsou publikovány všechny, materiálu politbyra u VKSB, tak pak to řízení sovětská ekonomika, která v té době procházela obrovitým skokem budováním za cenu neskutečných nákladů pro společnost, neskutečného vydrancování potenciálu jako lidí v duchu toho, ale s odůvodněním, že Stalin hovořil o tom, že kapitalismus budoval ekonomickou základnu společnosti 200 let, my ji musíme vybudovat za 10 let, pokud se nám to nepodaří, tak nás smetou. V tomto měl obrovitou pravdu. Jenže já si myslím, a v tomto ohledu, ty myšlenky prvních bolševiků, kterých už této době moc nezbývá, ono jich těch prvních schopných generací padlo hodně na frontách občanské války. A pak také, když se podíváme do statistik, také se tím nikdo moc nezabývá. V průběhu 20. let z té první skupiny bolševiků, organizátorů, ale kteří dlouhodobě pracovali myšlenkově na tom, jak se ten Sovětský svaz bude řídit a kteří se podíleli, tak z nich velká část ve 20. letech spáchala sebevraždu anebo zemřela jednoduše z pracovního vypětí. To jsou lidé, kteří potom scházeli a místo níž pak Stalin vytahuje si vydvižence, neboli novou vrstvu lidí, kteří se etablují na základě toho, že oni jsou těmi lidmi občanské války a na ty ekonomická místa nemají dostatek kvalifikace a z nich ale bohužel velká část se na tom místě chce udržet. A ty, kteří se udrží, no tak samozřejmě potom začne být konkurencí, když to zjednoduším, novým generacím lidí, kteří už ve 30. letech potom vystudovali vysoké školy. No a způsob náhrady těchto lidí je potom řešen, promiňte mi ten termín, není to přesné, tím stalinským způsobem. O tom zde hovořit nebudu. Ale podstatné je, že sovětská ekonomika, tak jak byla míněna v roce 1718, znamená rozumně řízené, centralizované národní hospodářství, ve kterém významnou roli budou hrát i ty další sektory ekonomiky, včetně družstevnictví. Tady si Lenin uvědomoval ty ruské tradice. To bylo v průběhu 20. letech, v průběhu NEPu se začalo měnit opět v něco jinou etapu, v jiné prostředí, a které pak bylo zreglementováno prostřednictvím násilné kolektivizace a urychlené industrializace. Ovšem v prostředí takovém, vzhledem k tomu neskutečnému množství problémů, které bylo řešeno nakonec těmi, o kterých Lenin nikdy nemluví, když mluví o té ekonomice nebo i Preobraženský, tak nikde nemluví, nenajdete o tom, že by zde základní roli hráli tzv. Talkači. To znamená, lidé, když vám říká ekonomika, ve které podniky nejsou schopny plán, který musí splnit, tak samozřejmě si musí vytvářet nějakou svoji klientelu směrem nahoru a musí vysílat tam osoby, které jim zajistí dodávky těch a těch výrobních součástek, těch dílů, těch produktů. A vzniká zde úplně celá specifická sociálně profesní skupina lidí, kteří jsou schopni vydobít si to, co chtějí nahoře, podle toho, koho znají. Tím se zabývá také politbyro a samozřejmě Stalin v tehdejší době
se na tuto etapu dívá jako na přechodnou s tím, že bude překonána kompletním proplánováním celé sovětské ekonomické struktury. Jenom podotknu, ta sovětská ekonomika potom ve 20. letech, tak jak byla začátkem roku 1718 po občanské válce obnovena, kdo ji obnovil? Byli to lidé hrdinové občanské války, ale vedle nich ruští patrioté, kteří zůstali v Rusku, kteří neemigrovali, a tak jako generál Brusilov říkali, jsem Rus a moje město je tady a pro ně udělám všechno. A ti právě tvořili velkou část těch dělníků kvalifikovaných nebo i podnikatelů, manažerů, kteří v této době obnovili sovětský průmysl. A na jejich bedrech potom stála ta tíže vůbec celé obnovy a kteří potom byli ve 20. konce 20. letech, začátek 30. letech v té první velké vlně procesů, nich velká část padla v souvislosti s prvními čistkami tzv. Buržoázních specialistů. Obdobně tomu bylo i z důstojníky Rudé armády, kteří přecházeli z celé carské armády a jako Brusilov v sovětské armádě zůstali, kteří jako Brusilov jaksi žili doslova jak kostelní krysy ve 20. letech, když se podíváme na jeho životopis, čím žil, jak žil. Ale snášeli to s pokorou, protože hovořili o tom, že Rusko čekají lepší časy. No a tito lidé se střetali s nastupující vrstvou lidí, kteří byli doslova oportunisty, konjunkturalisty, kteří stvořili komunistické strany. A tady se ukazuje, že nakonec ta obrovská sociální laboratoř Sovětského svazu, a to považuji za podstatné, byla zároveň obrovitou laboratoří, ve které byly dány obrovité možnosti mobilitního vzestupu nahoru. A ty možnosti byly nějakým způsobem reglementovány, no a pochopitelně, když se vám vytvoří systém toho, co pak vytváří Stalin té diktatury, tak lidé se tomu samozřejmě podřizují. Takže když já řeknu teď jeden takový vyhraněný příklad, není to možná úplně ono, v roce 1937, když probíhaly represe, ale je to zaznamenáno v materiálech Politběra, v osobních papkách podkladují materiál. Zajímavé, že i toto docházelo, i toto měl Stalin v rukou, že když se jednalo o tom, kolik lidí bude popraveno, kolik jich má být popraveno, kolik má lidí zatčeno, tak tam představitel místní organizace NKVD z těch členů té jedné trojky hovořil o tom, že si myslí, že už to vlastně v Germánu už tam žádný nejsou. Samozřejmě byl tam Jakoda byl na místě hned po skončení zatčen. Kromě toho, v roce 1934, když probíhaly po vítězném sjezdu Všesvětové komunistické strany bolševiků, který vyhlásil vítězství socialismu v Sovětském svazu, na těch diskuzích po sjezdu, kdy byly hodnoceny ty výsledky, tak docházelo i často k tomu, že lidé, když došlo k jmenování Stalina, tleskali minutu, dvě, tři, čtyři, pět, deset, patnáct, půl hodiny. A všichni se báli, kdo přestane, protože by to mohlo odnést. Výsledek byl, že podle těch dokumentů, které jsem měl v ruce, ten člověk, který potom jaksi naznačil, že to byl předsedající tohoto zasedání, by mohli skončit, no tak potom byl zatčen a byl upozorněn ještě před zatčením, že si musí uvědomit, jakou má zodpovědnost vůči stranické organizaci. Té ruské společnosti se to u tomto okamžiku setkává nadšení a ideji těch bolševiků znalých marxismu, vědomých si, že Rusko zaostalé potřebuje obrovský kulturní vzestup, zároveň s obrovitou nekulturou, s obrovitou tlakem potom sociálního mobilitního vzestupu a dochází k velkému chaosu, ve kterém se samozřejmě mění mentalita lidí a ve kterém jméno socialismus dostává jiné jméno. V období perestrojky, když hovoří Zaslavská o tom, co je největším problémem sovětské ekonomiky, pak je to, že uvízla organizačně v těch 20. 30. letech. Myslím si, že na tom mnohé je. A tak když se na mě zeptáte, co to byl za sovětský systém v těch 20. letech, zda to byl socialismus,
Pak bych řekl na základě tady těch spíš poznámek, jak jsem to na vás tady teď spíš vystřílel a jak si vychrlil. A když se podíváme ze hlediska těch jednotlivých aspektů i pozorovatelů, jako byli českoslovenští diplomaté, řekl bych na to, byl to skutečně první pokus o vybudování socialistické společnosti, který byl zcela vážně míněn, ale který se střetl se neskutečnými rozpory, protiklady, polaritami, které byly dány jak vnitřními problémy, tak i vnějšími okolnostmi. Takže tento systém, ve kterém existovaly alternativy, potom dospěl k tomu, co se nazývá Stalinova druhá revoluce. V tomto slova smyslu, to, co bylo budováno v sovětském Rusku počátkem 20. letech, můžu nazvat jako cesta zápas o socialistický stát a socialistickou společnost. To je asi všechno, děkuji za pozornost.